Nacházíme se v archcentru společnosti Diton v areálu Čeperka nedaleko Pardubic. Dnes si představíme společný projekt firmy Remey a právě společnosti Diton. Představíme si pojem fotokatalýza a dále se budeme věnovat produktu Aquastop, který zabraňuje průsaku vody do zámkových dlažeb. Společnost Diton je tradičním výrobcem a dodavatelem betonových produktů venkovní architektury, především dlažby a dlažebních prvků. Firma Remey se zabývá výrobou a prodejem barev a chemických přísad pro průmysl zpracovávající betonové směsi. Výrobní program zahrnuje tekuté a práškové barvy do betonu, chemické přísady pro vibrolisovaný beton, litý beton, ochranné a čistící prostředky, produkty pro vymývaný beton, ale i přípravky pro povrchové úpravy betonových výrobků. Proč se firmy rozhodly pro společný projekt, jehož společným jmenovatelem je fotokatalýza a technologie Aquastop, nám prozradil technolog firmy Diton, pan Radim Vlček. Pro tenhle projekt jsme se rozhodli z jednoho důvodu, protože prostředí, kde žijeme, nám není lhostejné, chceme, aby jsme ho měli čistší, hezčí. Fotokatalýza jako taková funguje principem velice zjednodušeně tak, že nečistoty, prach, saze, mechy se usazují na betonových výrobcích. Betonové výrobky naše, které opatříme látkou, která je s aktivní titaniem, tak tyto látky rozkládá pomocí slunečního záření a potom tyto rozložené látky odchází pomocí mrholení a deště do podloží pod dlažbu, takže dlažba stále je stejně barevná, stejně hezká a zároveň nám čistí naše životní prostředí. Dalším produktem, který jsme spolupracovali s firmou Remey, je produkt Aquastop, který používáme do dlažeb a do všech dvourstých výrobků, který firma Diton vyrábí. Tento produkt Aquastop impregnuje nášlapný beton do hloubky. To znamená, že neimpregnujeme výrobky dodatečně, ale impregnujeme dopředu, než je vyrobíme. To znamená, že naimpregnovaný je celý beton. Výhody to má takové, že beton je stále podobně barevný, jako byl původně. Neulpívají na něm mechy, žvíkačky, nebo to omezuje jejich ulpívání, omezuje to tvorbu výkvětů. Pro názornou ukázku jsme si připravili malý test funkce Aquastopu v nášlapném betonu. Tento povrch je opatřen produktem Aquastop, který je standardně vyráběn, dodáván zákazníkovi. Tady, jak vidíte, tento pruh, to je simulace opotřebení výrobku po používání 5, 10, 15 let. Je to vzaný obyčejnou bruskou. Na této ukázce vám chceme znázornit, že impregnace i po dobroušení 3-4 mm do hloubky je stále funkční a stále stejná. Teď poleju standardní nášlapný beton, když je nový. Voda se nevsakuje, voda drží, to znamená, že nečistoty okamžitě odchází pryč z dlažby a nic na tom neulpívá. Teď opatřím kapkou vody vybroušený povrch. Vidíte, že voda stále drží, do betonu se nevsakuje, Aquastop je stále funkční i po simulaci používání dlažby, po běžné komunikaci, chodníkách po 5, 10, 15, 20 letech. Z výrobního závodu Čeperka pro TV Stav Jirka Zahradnický.